Ah, rock and fest. A zanimi další posádka složená napříč několika zeměmi, tentokrát ale jenom Čechy a Slovenském, to pravda není až taková exotika. A ze Slovenské Láďa Berger za volantem tohohle krásného auta, taky závodník, kterého tady dobře známe. Thank you.
tříštěné dvojice Vladimír Berger a Veronika Kolibošková. Láďa Berger, další bývalý člen továrního týmu Škoda. Tentokrát si odsud odveze pohár za třetí příčku ve třídě E5. Tak, Škoda 130 LR nám vystřídá Škoda Favorit. Škoda Favorit, jestli koukám správně.